vidíte, je Magurského krále syn. Můj tedy a váš nepřítel. Ptáci nebes, kam to letíte? Satr známý ten kraj, kde spravedlnost přebývá. O, povězte tam, jak se trpím bez viny. Radu se volný si. Teď prchy. Jdi a nech mě zemřít. Když dokážu ti zradu, dcery tvé, pak vydáš mi královice? Do jaké propasti mě vlečeš? Už mužem, slabochu, a řekni ano. Barbuči! Raduze, s tebou věčně musím být. S tebou žít a s tebou třeba zemřít. To říct si snad jsem chtěla, když se tě líbala. Klepu vrhám na tebe. Lásku vaši proklínám. Ať zapomene radu z tebe, buď cizímu, jak cizí si teď mě. Zapomenu, to slovo smyslu nemá, což ti se loučí, kdo se miluje.